Takže čus lidi, zdraví vás tady Fotr u dnešního videa a dneska Svatá Trojice. Protože jste si o to hodně psali, aby jsme natočili společně s Honzikem a s paní Fotrovou video. Takže dneska je ten den, kdy tu mám obě manželky, jak jednu, tak druhou. A obě dvě zvu dneska na oběd do Soho Restaurant. Ty jo, to zas budu dlouho poslouchat tohleto. To já se těším. To budeš hodně dlouho poslouchat? Na jídlo. Ale mě jak nadává ti taky. Taky. To stálo tolik peněz, bude, to si nemohl vzít něco sebou. Jako. Koky mě bere úplně málo. No, to je ono, jako. To je ale, zase, ty a když už teda jako do něj takhle jedu, jo, tak no. Poslouchej, jako ty si rozdáváš prkínka na streamu. Ježiš. A jako mě si žádný nedal, jo. A ty myslíš jako tohle prkínko, jo? Tohle to? No. Jo, tohle? No. Tak mám pro tebe připravený v autě. I záchodový, jo. Všechny. Ty je dobře. I s věnováním. A máš obrendovaný i to leťák. Mám všechno. No tak, všechno. Si s tebou vícu. A kdo by si chtěl koupit tenhle ten novej merch, je to limitovaná edice, nebude těch kusů moc, tak tady vidíte dole v popisku odkaz na e-shop a tam se můžete podívat, tam můžete si tam něco vybrat. Tak jdeme dovnitř. Konečně. Tak jdeme dovnitř. Jdeme. Asi názvy bez konečně. Víš, co to je živit dvě manželky? Víš, co to je živit dvě manželky? Takže my jsme uvnitř a musím říct, že ten podnik je opravdu krásný, nádherný a je to tady udělaný fakt moc pěkně, ale mám trošku pocit, že se malinko nezapadáme, Honziku, co ty na to? Rozumíš, venku ne, no. já tomu zaprachoval vedle s tou Hondou, ne. Ty jsi vyšel bodec, ty ale má je v saku, ne, a podíval se na mě. Co, chce jít dovnitř, jo? Jak ti chutná domácí hroznová limonáda? Hrozně, dobrá. Bomba, viď? Hmm. Je skvělá, to jsou to nové mačkaný hrozny, kámo, jako, stačí a ti to. Je to fakt dobrý. A máš takhle ještě koky, jo? No, máš tam ještě dva hrozníčky. Máme tady jídlo? Ještě ne. Ještě ne, takže musíme se o to postarat. Musíme něco objednat, takže podíváme se na menu. Paní Fotrová. Já už mám hlad, já už se těším. Já už mám taky hlad, tak jdeme mrknout na menu. Hmm? Ukážeme lidem i ceny, tam možná ani nebudou nejradši. Teď jsem to otevřel, ale víte co, já vlastně musím jít. Jdeme domů. Myslím, že jsem vykradl banku dneska, nebo co? Ne, mrkneme na menu, podíváme se na ceny, ať je nějaká sranda. Jdeme přesně. Na to. Takže pojďme se podívat na menu. Máme tady polévky, já vám to zase takhle projedu. Stoupněte si, ať vidíte ty ceny. Já si myslím, že ceny před krmů nejsou až tak hrozný. Protože když jsme byli s Honzou nedávno u Matěje, že jo? Tak ty ceny těch před krmů byly podobný. Ani ty hlavní chody nejsou tak hrozný. Dá se. Myslím si, že na to, v jaký restauraci jsme, tak pohoda. U mě nesmí chybět chobotnice, jako. Jasný. To je jasná věc. Ty už o ní sníš dlouho, no je, takže určitě chobotnice bude. No a ty chceš půlku krávy, viď? A já chci půlku krávy. Tak to mi jasný, no. Takže máme tady kuchaře, tady pan šéf kuchař, dobrý den. Dobrý. A máme tady našeho kamaráda, zástupce šéf kuchaře, ahoj. Ahoj. Čau, který nás dneska pozval. A my jsme koukali na vaše menu, je to moc krásný. No a co byste nám doporučil jako třeba jako hlavnímu chodu? Jako hlavní chod bych doporučil tomahawk. Začíná to kilo 600, jeden kousek, což znamená pro dvě osoby akorát. Mm-hmm. A děláme to vlastně na dřevěném uhlí z oven grillu a k tomu vlastně máme vlastní hranolky a dušenou zeleninu, grillovanou zeleninu. Abych popsal ten skot, z kterého to máme, je to plemeno Chester, je to český stratkatý skot. A pochází vlastně z farem tady z České republiky, takže používáme vlastně české maso na to. Takže si myslím, že to bude hodně zajímavý, takže se máme dneska na co těšit. A diváci taky. Tak děkuju moc, díky moc pánové. Tak co paní Fotrová, těšíš se? Já se těším na všechno, co se ochutnáme. Já si myslím, že dneska to bude velký masakr. No, dneska máme party. Tu prezentaci, to, co tady řekli ty pánové, no. Tak to je mazec jako. Jako já se hrozně těším. Samozřejmě jsme byli pozvaní, jo, protože vlastně náš kamarád už nás sleduje s Honzou hodně dlouho a už dlouho jsme se o tom bavili, minimálně půl roku, že bychom se mohli zavítat. Jo, že by nás pozval prostě, takže dneska vlastně zvu já tady dvě manželky, ale byl jsem pozvaný já, takže dneska neplatíme nic. Takže dneska to bude všechno skvělý, dobrý, luxusní, top, ne, strop, dělo, jenže dneska to bude fakt jakoby dělo, strop a top. Víš, co je na tom nejlepší, kámo? Že já dneska sním steak, který váží přes kilo a půl.
a stojí přes 3 000. Oh. On zajde rovnou z práce, takže sumuje ruce. No, no, a to je, že jo. Ale to je vydat. Já myslím, že to je teplý ručník za krk, ne? No, my jsme dostali úplně teplý. Jsme dostali úplně teplý ručník. To si dává každý. Na kosmetice takhle na obličeji, no. Se ti roztáhly pohory a ona tě pak mohla líbit čistit. No. A teď mi ne, teď to rozdával. Ty jsme na sebe, že jo. Čemu to okay, je prostě? Čemu to je, no abyste si umyli ruce. Když nám to podával, tak řek na příbory. No. Když to řek na příbory, protože jak ty vždycky, jak si čistíš ty příbory. Jo. Víš, takže si to můžeš, že nemusíš do trička, myslím. No tak to... jasně, jo. Fé přišel a chtěl mi to dát na koleno, ne. A on... A říkám, no to asi ne, vole, to mám břicho, ne. Ty vole, tam, víš co, jako ty vole. Máme tady amizbuš, což je vlastně taková pozornost vždycky. Je to nějaká taštička, je tam japonská majonéza, máme dole řasu, wakame. Já tady vůbec nebudu s příborem, prostě já ho takhle normálně vemu. Takhle jo, na vidláka. Je to křupo hezky pěkně. Je v tom ryba halibut, je to strašně dobrý, výborně vychucený a úplně extrémně luxusní. Ochutnejte. Ten halibut je skvělá věc. Viď? Vynikající to je. Výborný, viď? Jo, tady to já miluju. Skvělá ta chuť té ryby, fakt dobrý. Jo. Tataráček se zamoví k toustík a teď nám na to nastrouháte čerstvého lanýže. Kachní konfit v křupavém těstě, kokosová espuma a opečené pekinské a bílé zelí. Bondíčku, máme tady jídlo. Co ti mám na to říct? Kachní konfit, krásně zabalený v takovémhle uzlíčku neštěstí. A k tomu máš vlastně, pod tím máš nějaký vlastně zelí. A vypadá to moc hezky, tak ochutnávej. Kámo, kachní konfitek krásný. Tak a manželko, co ty ten tvůj tataráček? Podívej, jak je to krásně nazdobený. Je to moc hezký. To je ohňostroj. Ohňostroj chudí. Vypadá fakt moc hezky ten tataráček. Hrozně dobrý. Já ti dám taky ochutnat, chceš? No tak mohla by si, no. Už jak se prý tady dám říkal ten majster, který tady chodí z těch rukavičkách, jak se to jí? To se takhle veme. Dá se to na ten talířek prý. Bylou kachní konfit, to je úplně žeru. Kámo. Hrozně dobrý. Ten konfit má hodně zajímavou chuť, jo. Vůbec jako nedokážu si troufnout vám to popsat. Úplně těch chutí tam je strašně moc a je to fakt strašně dobrý. Tak já ochutnám ten tatarák, protože mě zajímá samozřejmě tatarák nahoře s lanýžem. Vypadá krásně, je tam i majonéza. Je to fakt jakoby výborná, lehká prostě chuť toho masa, tý svíčkový. A není to ani nějak extrémně jako přechucený. Viď? Je to prostě jako já to, jak říkám, vždycky čistá chuť masa. Přesně tak. To tě úplně hladí. Je to skvělý. To je to výborný. Takže ty jsi nám přines krásný sushi. Ano. Já musím říct, že to vypadá opravdu extrémně krásně. A co nám k tomu řekneš? Takže tady máme beef truffle roll. To znamená s hovězím, že jo? Nigiri. Tempura s krevetou. Krásný. Soho, losos, soho tu nějak rolka. Musím říct, že to sushi vypadá fakt moc hezky. A to je celý pro nás. Ano, tady je to pro vás. Přeju vám dobrou chuť. A my když to sníme, už nic nesníme pak. Když tak zabalíme do krabičky, ne? Já vím. Díky moc. Tady to sushi se nemusí brát hůlkama, jo? Jak to? To vlastně i v Japonci to můžou brát i rukama. A proto jsme měli ty mokrý ručníky, aby jsme si uměli na to ruce. To mají dobrý. To je dobrý, vej. Ono vypadá hezky, jako to sushi. Vypadá fakt pěkně. Jo. A hlavně, tady máš ano. Ten kaviár. Pravej. Pecka. Takže ty už to umíš. No, koukej. Točíš mě. Jo, točím tě. Jsi šikovná. To není sushi jako z Lidlu. Ne, to není sushi jako z Lidlu. No. To je úplně jiný. Já tomu věřím. Jako. Já jsem ho teda ještě neochutnal, ale věřím tomu. Už to tady mizí. To je nejlepší sushi, co jsem měl. A není to tím, že tam je ta majonéza? No to taky. To taky, no. Tu jsem neměl tak 2 měsíce už, ty vole. To je pravda, ty furt žiješ ty suchary doma, vej. No je tam v kuchyni Aziat, já teda si nedovolím, netroufnu říct takhle, jako jestli to je Japonec nebo třeba Číňan, ale Aziat to je, to poznám. Bude jako od někač z Asie ten týpek, takže asi to tam nedělá úplně nějaký, jak říkáš ty Franta Sustí, ale opravdu tam dělá někdo, kdo
té asijské kuchyni má teda dost blízko. Jako. To bomba. Vypadá to fakt moc hezky. Je to skvělý. Je to hrozně dobrý. Můžu tip? Povídej. Dát si tu misku na talířek, aby si nepodcintal celý úbrus. Kámo, ale to má hodně dobrý slyšet. Je to dobrý. To jsem měl teda s tou majonézou. A co mě zajímá, je hodně tohleto, hele. Ten marinovaný vlastně losos s tím kaviárkem. Tak on tam lehce mi tam ten kaviárek nespadne. Tak tohle je luxus. To je luxusní sushi, kámo. No je, no ne asi. Tyva, to je dobrý. A jak jsi říkal, ta rejže. Úžasná. Úžasný. Úžasný sushi. Jdeme jíst. Já odmítám s váma dvoma pracovat už. Vy jste se na mě spichli. Spichli jste se na mě. Já jsem se chtěl napít prémy odnes. Můžeme tě spichnout. Spichli jste se na mě. Takže teď přijde polívka. Polévka, tady by se měla říkat polévka. A já se na to moc těším. Manželka má tomiu, thajskou polévku s krevetama a Honzik má kuřecí konzume. Přesně tak. Kuřecí konzume a já mám dýňovou polévku. Tak, tak. Opět dýňovou. Měl jsem ji u pana punčocháře a dneska si ochutnáme tady. A už se nám to nese. Tak kuřecí konzume. Zelenina žlien, vajíčný svítek s hráškem, mlinkové kuřecí knedlíčky a mladý kerblík. Ten vývar je neskutečně čirej. Ten je jak křišťál. Máme tomjamku ano, s krevetama, ano. Hlívou, šitake, jarní cibulka. Tak manželka miluje tuto polívku a tady si ji ochutnáš tak, jak by měla chutnat. A tady? Je, to je krásný. To je nádherný. To je pěkný. Dýňový krém, vlastně kotič, bylinkový kotič. Kde tu? Dýňové brunoa. Brunoa, ano, to jsou ty kostičky. Marinovaná dýně, ve vinem, bydlem octu, dýňová semínka, dýňový olej. Nádherný. Krásný. Opravdu krásný. Děkujeme. Mně se strašně líbí, Honzo, podívej se na to. Ten talíř. To je krásný. Tohle je fakt nádherný. Ten kotič prostě s tou dýní, ten prostě, divo, to je nádherný, koukej na to. Nádherně hustý krém. Ten dýňový krém bych třeba viděl víc vychucený, ale ta dýně, tady to kámo, to je neskutečně skvěle dobrý. To chutná jako, to vůbec nechutná jako dýně. To je úžasný. Ještě mi tady manželka dala ochutnat svoji tomium polívku s krevetama. Podívej se na to, Honziku. Ale ty krevety vypadají fakt pěkně. To je dobrý. Tužíci. Ty máš kuřecí konzume, jo? Tak, tak. Ale ten vývar. Ukaž mu na žíci. To je neuvěřitelný. Už jenom ty práce, co si s tím dají, ty vole. Ale to je kouzelník, jako. Kouzelníci. Manželka spokojená. Je to hodně jako čerstvý. Takový, víš, jako úplně lehký, ale přitom ty chutě jsou každýho suroviny jako silný. Je to dobrý. To je ten vývar, ten vypadá prostě úplně. A co je tohleto? To je krutonek. No, jakoby. Tohleto fakt krájej. No. Tyhle dítě. Tohle už je trošičku vysoká škola, bych řekl. To už je fakt jako... To je, no to nejsou takový ty obyčejný prostě pak jako polívky, tohle už je taková... Tam práce jenom s tím, tyhle, co si dají. Neuvěřitelný. Kde máš tu tvoji polívku? Manažerovi jsem jí dal. Ty vole, hele. Tak, máme tady steak. Vrchol dnešního večera. Vysoká roština na dlouhé kosti. Medium rare. Plemeno Chester. To je krasavec. Tak to je nádhera. Tady máme omáčky demiglas, omáčka z kampotského domácí pepře. Hranolky, domácí hranolky, rušná zelenina, drová zelenina. Hranolky s parmezánem, máme tu chřest, krásně blanžírovaný, pěkně zelený, nádherný, nádherný houby grilovaný, tohle vypadá fakt úžasně. Pánové, všechna čest. Dobrou chuť. Děkujeme moc. Tohle to je úžasné. Moje maso. To je tvoje maso, ano, samozřejmě. To jsem se vynala já, to všechno s ním. Já musím říct, že manželka miluje prostě hovězí stejky. A tohle je krasavec. A tohle je teda jako macek. Honzík ten dostane tu kost, obrovskou tady tu. Tu jsem si přesně přál. Až a tu kytičku ti dám. No, tu kytičku. A tu si dám takhle, takhle. A až pojede do Německa, tak ji bude hlodat po cestě, takhle. Jako můžu ochutnat, jo?
Co? Můžu ochutnat. No jasně, no tak. Chci patko, víš. To může, můžeš ochutnat. To je úplně měkoučky. To se rozpadá, veď Honzo. No. Ještě mi tady upadl kousek. Tak ukáž, já ochutnám, jo? Tak ty ochutnáš, ukáž. Ty si nedáš demi-glace k tomu, omáčku. Počkej, já musím samotný maso ochutnat. Tak co, vynikající, paní? Bych se s ním pomazlila. To ještě málo pro nás. A dej si parmazánový hranolky, ty jsou výborný. Ajajajaj. No. Ale já hrozně miluju křest. Já taky. Jak masu. Chci mít vždycky prostě křest. Jakoby. A tenhle skvěle udělaný, vidíš, jak je krásně zelený. Jo. Pěkně, jo. Prostě pěkně udělaný. Fakt pěkný čerstvý křest. No. Já ho mám dneska poprvý. Že jo? A je dobrý. Já jsem ještě nikdy nejedla. Ale k masu to hrozně sedí. Jako. Se budeme o něj hádat? No. Já ne, s tebou radši se hádat nebudu. Minule jsem viděl starýho fotra, jak přišel s monoklem. To víš, se mnou není radno se zahrávat. No, no a se krku na dřevo měl zaraženou fautě na střeše, jo. Takže chutná. Vynikající chutná, to je slavý slovo. Tak pojď se, jak je to jemný, jo. Jak to visí. Jako dortík. Nádherný steak. Tak já to tam takhle vysypu, ať nejsem... Tam jsou i lusky dole. Tohle, kámo. To jsi nedal? Ty nemáš rád houby? Mám houbu. Máš? Jo. Takže grilovaná zeleninka. Máme tam houbu, papriku. Má to úžasně. To je pes na tu jemnost. Steak nádherně udělaný. Výborný maso. Výborný maso, prostě jemný, když tam chuť toho hovězí, opět extrémně, jako jo. Domácí hranle, oni je vlastně udělali takové jako ratinko. Je úplně hranolky, jaké na plátky, už je hodně zajímavý. Tohle je hodně dobrý nápad. Jak jsou ratinko, tak chutné jak chipsy. To je výborný jídlo. Ten manažer, když se jenom kouká tady. Dáme mu něco? Ale jo, on byl dneska hodný. Dneska moc nepracoval. To nevadí, on se nají na dluh. Ale manažer krade. Ty vole, Kam bažrát se krv. Ale za mě krásný, výborný maso, chuťově úplně extrémně dobrý. A tohle to vlastně z té kosti, tohle to vlastně, to je to nejlepší maso. Já myslím, že si necháš doma večer televize a on už to dal tady. Ty vole, neandertálec první třídy, podívejte se na to. Jídle o tom si ho umět vychutnat tak, jak to máš nejradši. Tak jo, Honziku, jdeme se najíst. Tak. Grilovaná chobotnice s polentou hřinkým vínem a červené zelí pirečko a omáčku z pečené papriky. Krásný. Nádherný. Já jim nic nedám, ale vůbec nic. Hlavně, že tam sežral půlku stejku. To nevadí, vole, to se nepočítá. Dietář. Tady máme hovězí irské žebro. Tady máme hovězí, ježiš, tak to je krásný. Tady máme citronové trávě. Potom se ugriluje, hodí se do asijské omáčky a děláme ho v suvíčku 16 hodin na 80 stupňů. Oh. 16 hodin? 16 hodin na 80 stupňů. Pod tím je baoknedlík a nahoře je salátek z červeného zelí, které je marinované v micukanu, koriandr, jarní cibulka, chili a posypené praženými arašídama. Tak Honziku, za kolik tu chobotnici? Mě zajímá, jasně, jak co ty bude dělat na noži. No tak ty, to je máslo. No tak to je úplně něco jiného. To je máslo. Jako. Tak co na to říkáš, kamaráde? Hobotnice z druhého patra. Nějak akvamen. Samá ryba, samý sushi. To je ono. No, tady to jste třeba vůbec nikdy neochutnali. Jako. A manželka to je ještě u stejku. Já už mám asi třetí kousek. A tady ať nám nevychladnou ty žebra, tak pojďme je ochutnat. To žebro to se trhá, to je na trhačku, koukej. Víš, to je... Je nádherný a ten bauknedlík tady dole, ten mě zajímá. Ty vole. To je právě ta správná asijská výrazná chuť. Plná chutí prostě a to čerstvý ten salátek. Teď ty arašídy, jak jsou na tom nastrouhaný a všechno, to prostě je neuvěřitelný mrzk chutí jako v puse. Jo. Kámo, tohle žrádlo. Úplně skvělý, zase taky vykostěný, že jo, nafilírovaný žebírko, úplně prostě suvíčko, že jo, pak ogrilovaný.
To je masakr, ty vado. To je dobrý, viď? Mm. To žebro jak papír. To je fakt skvělý. Jako. Jak vata, jak peří. No. A hlavně oni ještě vlastně, jak to suvíčko pak vemou na tom grilu, který je vlastně na uhlí, tak to k tomu dostane tu chuť toho kouře. Jako. Jo, viď. To je úžasný. Tak co nám na to řekneš, paní Fotrová? Je to masičko jako peříčko. Jako peříčko. Je to vidět, že to je paní Fotrová. To nemusíš ani kousat, to se sama. Jo, to je bez baba. To se bysměla. Rozpadá na jazyku. Tak máme tu dezert. Tohle je větrný. Jo. Tak to je, ale takový jsem ještě nikdy neviděl, takovýhle větrný. To je pěkný. To je krásný. Liči pana kota. Mango krém, marinovaný mango, nakládané mandarinky, pražený kokos a liči sorbet, výskový ořech, to je plný výskovým praliny, čokoládou, pod tím je oříškový korpus a oříškové kameny. Oh, jo, to prasklo. No ne. A tohle je ten oříškový krém? Ano. Tak sleduj to. Počkej, ještě si to namočím tady do toho, takhle to, jako jo. No, úžasný, jak pět lidí na tebe kouká, jak jíš, ty vole. A co mě na tom baví jako mě hodně, že to není úplně přeslazený. Čekal jsem, že to bude extrémně sladký, jo. Ale tam krásně cítí ten ořech. A tohleto, ten písek s těma šutrama, ta omítka oškrábaná, to je úplně luxus, jako. To je strašně dobrý. To je hodně dobrý. Tak jdeme na ten větrný, Honza už je nervózní. Tak pojďme. Máme tady krásný větrníček, podívej se na to. Ty vado. To je ale ve skvělém podání, viď? Jo, podívej se, jak je to krásně nadýchaný to těsto. To je fakt skvělé. A když to takhle celý zmíchneš do sebe. Prostě větrník je strop. Tohle je lepší než tamto. Ty jo, to je dělo. Tak já ochutnám, jo? No tak. Aha. To je sorbet z liči. To jsem v životě neměl. Já taky ne. Sorbet to bych chtěl hrozně ochutnat. To je jak jemnej. Jak jemnej. Já mám rád strašně sorbet z manga, víš. Jo, to je bomba. Ukaž, ty vole, to si ochutnat, vole. Ne. Bomba, jo. Ajaj. Ajaj. Ty vole. Šej na to. Počkej, Honzo, nešel na to. To máme na půl, řekali jsme to na začátku, ne? Ale že bych ženskou neuhodil, tak možná teď to přehodnotím. Já tady, to je raketa. To je raketa. Tak se probrali na oba. Že mi totiž oba dva strašně... Milujeme liči. Já milujeme liči, jako. To je hodně svěží, viď, jaký letní. To je tady, to je bobry. No, a ta zmrzina, kamaráde, tohleto? Tak to je nejlepší... zmrzina ze slanýho karamelu? To je nejlepší zmrzina ze slanýho karamelu, co jsem v životě měl vůbec. Oh. Ale bez srandy. Tak to je dělo. Tak to jsou zabijáci. Tyhle, tak to je dělo. Tak pojíme asi dezerty, ne? Co holky? Jo? A řekneme si k tomu něco v neekun. Bylo to fajn. Nic lepšího jsem tenhle týden nezažil. Ale dozvíte se tu cenu asi od starého fotra, bych řekl. Honzíku, já ti děkuju za krásný monolog. Za úvod. Za úvod, že jsi nás takhle hezky uvedl. A teďkon, ta cena. Pojďme to teda říct těm lidem, jo? Jako, kolik jsme dneska prožrali. No tak to jsem zvědavý. Až nechutný. Jako, jo? Pojďme začít steakem. Dobře. Takže ten steak, který měl přes kilo a půl, stál s přílohama 4 500. Počkej, ještě jsme neskončili, vole. Ještě jsme neskončili. 4 500, my jsme teda ve videu říkali 3, ale byly ty nakonec 4 500. No a tak každopádně dneska to byla vlastně úplně ta největší útrata na tomhle kanále, která se tu vlastně odehrála. A celková útrata dnešního večera ve 4 lidech byla 10 000 korun českých. Slovy 10 000. Tak, my jsme ale dneska byli pozváni, takže respektive nás to nestálo nic. To ale neznamená, že to byla nějaká placená propagace, nebo že bychom o tom básnili. To jídlo, jak jste viděli, bylo exkluzivní. Bylo z vybraných surovin, bylo udělané dobře, čistě, perfektníma metodama a myslím si, že prostě opravdu to za ty peníze stojí. Pokud si chcete na něco takhle dobrýho, tak si to prostě musíte zaplatit. To musíte. Nejdete ven s tím těžkým pocitem v břiše. Přesně tak. Je to prostě čistota v tom břiše, jo? Je to tak. Jak říká Honza, ty jídla jsou lehký, ale přitom tě zasytí.
To je ono. Za mě super. To je překvapení. Za mě taky. Manželko, chceš tomu něco? No já jsem nadšená, najedená, až jídlo mám až tady. A šup spát. Jsem teda pyšnej na našeho kamaráda, který se ocitl v téhleté restauraci a dělá tady zástupce šéfa. A teda všem tam musím zatleskat, v opravdu skvělý výkon se předvedli dneska. A ale ta jeho historie, bacha na to, Nextdoor, Cafe Imperial, Amerika, Anglie. Kluk, který má fakt jako vařil jako v dobrých restauracích. A šéf kuchař to samý, že jo? No, to. Oba dva ty kluci prostě mají navaříno. To jsou hrozný profíci. Je tam vidět ty zkušenosti prostě. Jsou tam znát, no. Nejsou to žádný pokusmeni, kteří tady něco zkoušejí, ale už vědějí, co dělají. Ty vědějí, no, přesně tak. To je jako borci, ty jo. Za mě super. Soho překvapilo. Ano, jo. To určitě. Když už teda byste sem nechtěli jít kvůli té ceně, tak sem aspoň běžte pozdravit tady ty dva borce. Jako. To jo, no. To je pravda. No. A nebo na polední menu, který není zas tak až drahý. Jenom za 8500. To je v ceně, vole. Guláš knedlíky, vole, za 780. No a za mě to úplně všechno, jestli si k tomu chcete ještě něco říct, manželky. Za mě by to bylo všechno. Pohodě. Takže, komu se video líbilo, nech dá like. Kdo by chtěl vidět další videa, ať dá. Saby, tak, odběry. Tak, a to už je úplně všechno. Zdraví vás starý fotr a manželka. Čau. Honzik, čau. A já. Čau.